Přidáš si mě do frflosny, Lilkitu. No a proč zdrhá do píče, když ten, on tady nachal tu česku. Kam co zas dělá, vole? Co to je za ožralýho tapeka, kurva, do píče? Ještě cringe, tady ti kokoti, což vždycky začnou sprayovat, jak vyjebaný to vole. Tak se píči vyšláme. Řekl, že si přijáme odpadne dáška. Tak kvalitní na internet. Píša, tak se prostě vrát kam. Co mi jako dal? A kam mám bounty, kurva? Zase to posunulo. Ale... Musím vejít z času tady hledat. A bingo. A. Kde? A já jsem ho bloknul, aha, sorry. Kamo, střílej! Pojebaná čárčka, kurva. No. Kamo, kde je do piči? Protože tady skáče jak najebane někde. Ehol. Bullet. Oh, můj bože! No, ej. No a pak prostě minut tohle, kámo. Pak dosáhl minut tapeka, ty vole, které je nejvíc free. Pičo, kolik měl, kurva? Ho vybímuju, pak mu dám za 130, ty vole, do tlamy. Pořád žije. Co mě to baví dneska, ta čárčka? Pokud někomu ty vole nedám za 30 a nechcípnu, že? Kamu, můžeš mě říct, jak tohle minu? No, tady jsou stromy, tady nechce platit. Ne, pryč, pryč z boxu jeho. Ježiš! Říkám pryč z boxu do píči! Ty vole! Tak už je zase další už, kurva. Dobrý, on je nechá vyhlada. To jsem ho viděl v tom keři. Jakoby já vím, že jsi v tom keři, bráško. Ještě někdo tady, ale. Když tam fajtí dva kokoti. No, ale dík, že jsi mi to ulehčil, I guess. Nepodkopávej to. No, nevím, co zkoušíš, ale dík za bigy, I guess. Tvá, kde je někdo, kámo, jakože 7 lidí. Tam je někdo. Close, tam je někdo. Tak jdeme sem asi, no, jako. Tady je týpek. No počkej, aha, on tam někdo je?
GG. Samo usnadnile, boys. Mladí dělají piču, no. Kokotě pajvaní. Nejma, tajma, tam zajímá. To, že máš 130 Kč, neznamená, že si můžeš dělat, co chceš na tom streamu. Kdo nemá to 130 Kč? V dnešní době. 22 bounce rule, let's go, ty piča. Mám pocit, že je někdo v té base vzadu, ale nevím. Doufám, že ne, jakoby no. To co jako bylo, teď to prostě altab, ne? What? Kam ale ty vole, vyhul mi. Kdybych jako altabnul? Kdybych se asi posral, tak altabnul, nebo nevím. Co to bylo? Co se mi chce, jak jsou nějak? Chcou to dohrát, boys? Co kdyby se fightili a mi utíkali? Je mi jasný, že jakmile začnu fight, jak budu hrát 1v10, jo, ale... Jako skrz zdi mě to a nemusíš zase. Doufám, že jsem dost otravnej s těma bombsfanama. Kámo, ale tak... Tak to zvymyslel, no. Píče, tady ty keře se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec. Mám žádný bryky teď. No počkej, tady mám zónu jako. Co, já tady budu huntit ty kokoty? Tady budu huntit na ty vole, jak píčus, to víš, že jo? Mě je hezky, pojďte pušnout. Nebo aspoň se ukažte, kurva. Tady mám chodit ty vole v bažině pojebaný a hledat, jo? To asi ne, no. Tam nemám moc matra, mám džabe jenom, kurva. Metal. Ale kde jsou ti týpečci, ale... Jako já tady nebudu hledat ty vole v té bažině. To se jako posrali, ne? Po mě chcou moc. Vidíte je někde ty vole? Já dochází matra jako, 800 matra není moc. A tady jeden. No už jsem tě viděl, bráško. Sice když ještě půjdu fightit, tak hned po mě půjde ten druhý, ale tak co jiného mi zbývá, že? Nemusíš je najebat minus 100. Ty pičo, jebe ti! A už je tady ten třetí, no. Oh, můj bože. What? Tak se tady počilu na háji. To víš jo, na to ani nemysle, bráška. No jak ti to je příjemný? No? Jak to je příjemný, bro? Yes.